Tohle je mrtvý režisér. Jeho přítelkyně v životě nehrála tak dobře jako dnes. Jeho štáb poprvé chápe, co se děje. Jeho producent mu závidí, že už to má za sebou. A jeho představitel hlavní role už má vyhlédnutý nový projekt. Ten režisér doufal, že ho smrt učiní nesmrtelným. No, to byla chyba.